you and my friends and vítám u mého silvestrovského speciálu. Bude to ze... Nebo jinak, ten speciál se bude skládat ze nějakých prostě různých náhodných her, co si tady vyberu na komplu, co tu zrovna mám. A natočím to takhle a dám to všechno do sebe a dám to jako silvestrovský speciál pro vás. Budou to takové hry, které jednu hru, což je LOLko, to už jste tady u mě viděli, ale další tři hry už tady nebudou, nebudou takové, které jste viděli na mém kanále. Budou to úplně nějaké jináčí hry, které velmi dobře určitě znáte. A doufám, že se vám ten silvestrovský speciál tady bude líbit. Já bych řekl, že jo. Takže se vrhnem na to, no. Kdyby vás jako nějaká hra, je tam pravděpodobnost, že vás nějaká hra třeba nebude bavit, tak vám tam napíšu, kde jaká hra v které minutě je a můžete se na ňu podívat jenom na tu, kterou chcete vidět. Je to fakt jenom na vás. Já budu jen rád, když se podívat třeba na celé video, které bude mít asi tak zhruba 2 hodiny maximálně. Takže se na to dáme. Hraju zase a na topu konečně bez nějakých hádek, už jsme pikovali normálně. Takže krása, akorát mě teďka vadí, si všímám, že mám jakýsi hodně vysoký ping. Doufám, že mi to nebude dělat neplechu. Proti sobě tady mám očividně popinu. A určitě to není takový hráč, který by farmil normálně klasicky, ale jako užituje do čempa. Takže to bude nějaký blbec určitě. Takže tak, nejvíc asi budu po něm házet čurikeny, když se trefím. To zajímavé, mám strašně vysoký ping, ale vůbec nějaký lag, že bych měl vůbec nic, všechno v pohodě, což je velice teda jako zajímavé. Už mám konečně, už mi došel audioadapter. Takže určitě zvuk z her by měl být lepší, doufám. Uvidíme, jak si to vytvořím film, tak uvidíme, jaký to bude mít zvuk. Ale já bych řekl, že to bude mít určitě lepší. Tak, ping mám pořád veliký, i když to je docela jedno, pořád je to bez lagu, což je fakt hodně divný. Uvidíme, co to bude dělat u ostatních her, jestli budu mít takhle vysoký ping.
si využiju flash, ano, a ona taky využila flash. A já jsem krásně přežil. Takže sranda, no. Ona nemá ignite ani flash, takže teďka mám výhodu. Tak, přemýšlím, jestli se budu portovat, i když je to zbytečné, tak se portnu. Ona už si zatím použije všechny poťáky, dobré. Už se nebude moc, nebude se moc léčit a takové další kravinky. No a já to mám, tu vadnu mám na šestce. No. Tak, s farmou jsme na tom asi teďka velice dobře. 32 farmy. Není špatné. Nevím, jak u vás, u mě je to zatím v pohodě. Tak, mám ultinu. Házet to na ně určitě nebudu, to je zbytečný. A ona má zase, ona má teďka zase nevýhodnou ultinu proti mně. To by tady ještě se mnou na topu někdo musel být. Takže já s ultinama jsem ve větší výhodě. Tak, v džungli by měli mít Kha'Zixe, takže ty jeho genky budou určitě, aby jsem skákal. A on si dal tento, jo, takže to nemůže dávat do mě, takže to je paráda. Že bych si skočil. Tak, už využila ultinu. Moje ultina měla určitě o něco větší význam než ta její, takže... Určitě jste si všimli, že jsem na kanál psal, že by, že to, že vyjde ten silvestrovský, že to vyjde, ten silvestrovský speciál. Tak doufám, že všechno bude v pořádku a budu to fakt mít v ten čtvrtek ráno tam už daný. Uvidíme, jestli nebudu mít nějaké problémy. Potom třeba jestli by to zabralo hodně místa, tak by byl problém, že by se mi to tam třeba, kdy zpracovávám videa v ten film, tak by se mohlo stát, že bych to třeba nenacpal, kdyby to mělo strašně velkou velikost, že bych to nenacpal do Camtasie. Tak, Demisem, Kha'Zix. Za chvilku, za 20 sekund lutina. Určitě bych si minimálně popinu z toho vyndal. Kha'Zix se nevím, ten jsem si všímal, že měl minimálně, že ten měl minimálně nějakých polovinu svých HP. Tak, popy chybí. Což je krása. Vypadá, že ten Kha'Zix už tady nekempí. Popina určitě, jo, Popina nemá TPčko, takže já mám výhodu, dobré, Kha'Zix už je na midu. Takže já bych jí mohl vzít, mohl bych jí vzít taret. Uvidíme, jestli to... Dobré, tak mě to nevyšlo, škoda, nevadí.
tak příště, už má hodně málo HP, 235, to se hodně rychle propušuje, no. To už bude na pohodu. Tak, farma 61. Není špatná, ani není dobrá, určitě by měla být o něco větší. Určitě jste si všimli, že máme strašně divný tým. Já jsem na topu se Zedem a v džungli máme Malzahara, což mě taky hodně překvapilo. Potom na midu máme Tristanu, Vayne na botu a ještě Teema, takže máme 3 APčka, což bude taky velice zajímavé. Dobré, Popina už tady po mně skáče a už nemá skoro vůbec manu, strašně plítvá. Další výhoda, co mám teďka proti ní. Takže jsme říkali, že má naprd proti mě Lutinu, potom má dál teďka v tom případě nevýhodu s manou, protože jestli to bude hodně používat, tak je ve háji. Já bych se mohl portnout na houbu a sundali bychom Luciana. Ale to dělat nebudu, zbytečný. Velice by mě zajímalo, kde je ten Kha'Zix, protože už jsem ho tady dlouho neviděl. Teďka obejste tady potkám, ne? On tu není? Hol? Tak čekal jsem, že tu bude. Dobré, 120 sekund, takže krása. Ten Malzahar nemusí mít špatný genky, to je něco, se dá říct, tak v podstatě VVčko. Tak dobré, Popina mě tady bude hlídat, abych ji to nemohl... No, abych ji to nemohl sundat. Ona má armory proti mně hlavně. Kolik má? 157, jo. Takže to je docela na pohodu. I když není, kolik to bere teďka? 60% vůči mně. To je špatné. To jestli proti mně hlavně pojede armory, tak je to, není to ani dobré, ani zlé, no i když jsem jako říkal, že je to špatné, tak jak v čem, no, protože my máme převážně APčka, my jsme tady jenom 2 AD, takže spíš u ní by bylo lepší, kdyby si začala stavět magic resisty než armor věci. Tak. Teď bych řekl, že jsem trošku udělal trochu blbost. Ještě má jako výhodu tady tohohle spelu, jakože má plus další armor, když bouchne do někoho. Co je asi její další výhoda, co se týká s armorem. Já jsem na ní nechtěl skočit, už se stalo. Půjdu back, rychle se sem portnu a zkusím si ji vyndat už. To bych stíhat měl. Jo, dobré. Na začátku si postavím toto, koupím si už botky. Koupím si toto, chvilku tu počkám, ono mi to víc asi pushovat nebude. Tak dobré, takže ona mi to pushovat nebude nějak moc, takže... Nic ve zlém, ale ta Tristana by si to mohla vardovat trochu líp. Oni mají zase 2 AD carry, se dá říct, nebo nedá se říct, mají 2 AD carry. Takže zase u nich nějaká výhoda, jestli se nafidí Lucia nebo Ezreal, to už je jedno, jako AD carry, jako AD carry. Tak, co si koupila?
z nějaké série pětičky. A já už si rovnou skočím, aspoň bude sranda. Nedává mi zrovna největší moc damage, protože má ten armor, no, a ještě když si ho teďka bude ještě když teďka používá tady tu svinu, že se jí zvětší armor a damage, tak další, má tu další výhodu, no, jak jsem říkal. Teďka kdybych teďka měl ultinu, tak už nemá šanci, to už ani nezdrhne. Mně stačí, když ji budu teďka jenom takhle nějak hitovat, jenom se tím kvečkem, no jako s shurikenem trefit, no. Jsou strašné feedy té Tristany, začala feedit, no. 4-3 na botu, ty vago, na botu 1-3-0-3. Další feedery. Ultina na dvojce, to už ještě chvilku, když počkám, tak to bude fajn. Ach, má tady ty poťáky zasraný. Už jsem si všiml, že se mi snížil ping, no konečně, hurá. Tak, farma 108. No, já bych řekl za zeda, že už s tím zedem mi to docela jde. A určitě to vypadá tak, že natáčím takovou hru, kterou prohrajeme, nebo se třeba může stát, že bychom to otočili, což je málo pravděpodobné teda. Protože jako tady ten Malzahar jako jungler, to je... Prvně pikoval teda jako šaka. První měl na piku šako a pak si to přehodil na Malzaharu. Jsem čekal, že u toho, potom jak se odečítal ten čas, jak zbýval poslední 10 sekund, že si to přeblikne a přeblikne se to a nechá si šaka. Nebudu skákat, zbytečný. Tak, Popina mi bude chtít, Popina mi tady bude chtít propušovat top, to se jí ale nepodaří. To se musí hodně snažit teda. Tak, a ona už nemá lahvičky, což je další výhoda a teďka přichází můj čas, abych já se taky trošku zkusil zapojit, s ní fajti trochu víc. Mám teda fakt jako proti ní nevýhodu, že ona má strašně moc armoru. Takže já si postavím Last Whisper. Nebo ještě počkat. Si postavím první Last Whisper, nebo Black Cleaver. A Black Cleaver si postavím. Tak. Že jo, takže už mám lepší ping, takže už se bude hrát trošku líp, no, než s tím 280 pingem.
A já už bych ji konečně mohl propušovat. Konečně už bych ji to mohl propušovat ten top. To tady to má fakt strašně málo HP. Jako není to zrovna jednoduché to sundat, no. Tak a teďka bych řekl, že kdyby se mi povedlo na něm skočit ultinou. Tak bych ho mohl sundat, jak si se to nepovedlo. To už nemá proti mně. Teďka u té tady ty by neměla šanci, mě by stačilo jenom si Včko dát a po ní hodit čuriken nebo Ečko a když tak bych ho nějak dodělal. Tak Black Cleaver si jdu koupit. Tak poprvé jsem Dekazix. No. Nebo dá se říct, že po druhé, ale to první, co jsem šel, co jsem ho viděl, tak to určitě Gank nebyl. Takže já teďka očividně hraju na farmu. Ty vogo, já mám stejnou jak enemy Lucian. Ha. Lalu. Jestli tu bude Redo, tak si vemu Redo. Jo, je tu. Dobrý, tak nevemu, takže my máme úplně stupidní tým. Má zahrade ještě k tomu ADčko. Dobrý no. To je tým jak prase toto. Ach. Jo, říká největší feeder. Říká prostě největší feeder. Lucian má 9 kilů. Další problémový. Co se mi zvedl ping? Ježišmarja. To bude hodně šílené. Tak, něco mi sem jde nahoru, se mi zdálo. Co to bylo? Jsem něco? Očividně nic. Takže já jim tam vlezu. Očividně jsem dokázal zdrhnout. Ty vole, lol. Toho sundal jenom na kvéčko, ne? Tak, dobré. Já mám svůj první kill. Už bylo na čase, no. I když nějakou možná to ještě bude mít cenu, ale já bych potřeboval se nafídit. Jako sami se tak můžete podívat, že
boty nejvíc propušovaný, pak ještě mid a top jediný nejvíc drží, no. Takže... Takže top vítězí u nás. Ona už má Tormel. Na e. Ona má proti mě Tormel. Tu se sám sundám, ty vole, skoro. Ta hra je fakt sakra zajímavě teda. Ne, on je tam ještě i Ezreal. To nemá cenu. Ale jestli budu na ní dělat tady toho klona házet, nebo ne klona, ducha. A házet po ní kvéčka, tak to bude asi v pohodě, bych řekl. Ale jako, že má 309 armor. Já už tady netrpělivě čekám, kdy mě tady přijde někdo, protože já, a už je tady. Protože to bylo jasný, že oni budou chtít konečně propušovat ten top. Butina připravená, flash skoro taky, takže není problém. Takže já se asi z topu vydám. Vydám sem na za něma. Oni očividně tady budou chtít sundat toho Parchanta. Jediné, co je sranda, že o mě ta Morgana vůbec neví, takže... Tak ale jako mohli byste mi nechat nějaký ty killy. Co od nich žije? Popina Ezreal. Tak, krása. Teď jsem si všiml, že mám nedodělaný skoro botrk a vůbec jsem to nepoužil. Což je divné, ale proč ne? Tak, botrk si dostavím. Teď si asi postavím toto. Nebo Last Whisper, že bych si hnedka postavil. Ach, nevím, co si mám postavit. Tak asi postavím. Postavím. Stavím toto prvně, pak asi Last Whisper a to, když bych si měl postavit jako Infinity, které by bylo teďka hodně dobré, ale moc mě netáhne. Tak,
Očividně Popina si bude chtít konečně propušovat ten top, takže já se vrhnu zpátky na top. Kašlu na to, já se tam rychle portnu. No dobrý, kdy... Ten tým musí dělat ze mě prdel, ne? Že Unesunda. Jestli Unesunda je někdo, tak je zabiju. Nice, aspoň ten zasraný asist. Pěkně jsme to prohráli. Jo, budeš reportovat všechny ty vole další feeder 8-7. Jo, repore... Brýno. Bez komentáře. Se tady hádaj. Bych řekl, že se tu docela zbytečně hádaj. Jako kdyby trošku líp začali hrát, tak by to asi hnedka bylo lepší. Čau. I když škoda ultiny, ale když zdrhnu, tak proč ne? Jak si tak všímám, tak my ještě ani nemáme jednou draka a oni už ho mají dvakrát, takže zase mají nějaký ty výhody proti nám. Ach jo. Tady bych teďka nebyl, jestli už jsem Dekazix a my jsme tu bez AD carry. Sakra. Jsem dosral teďka. Počkej, my máme Malzahara ADčko. Dělá si prdel? To je... To je normálně tým jak prase teďka. Co jo, ty vole. Proč nepikl toho šaka?
co já mám jako udělat. Já nemám prostě co udělat, ty vole, to jsou kokotí. Piče, jaká si zasraná hra, ty vole. Jo, dobré, ty vole, začneš drhat a pak se k němu zpátky vrátíš. Ty vole, vy jste fakt někteří lidi inteligenti jak prase. Tři, čtrnáct, pět, šest, jedenáct, devět, dva, sedm, já mám teprve tři, čtyři. Ty vole. Ne, prostě nechtěli byste tohle, prostě takovýhle hráče byste nikdy nechtěli potkat. Dobrý no. A já se ani ta ultima tam nedolítne, ty vole, tam kam chcu. Je v prdeli, ty vole. Doufám, že u další natáčení hry, která bude u které, nebo kterou pak budeme hrát, kterou já natočím do tohohle silvestrovského speciálu, bude doufám jako o dost lepší. Prostě já už nemám nějakou šancu něco udělat, prostě. Já tam vlítnu a nikdo nepomůže. Já na to nemám nervy. Já tam surrender prostě. Dobrý, takže surrender asi nebude. Jeden už dal, ne? A ostatní bez... No, dobrý, takže surrender už nebude. Dobrý. Ještě k tomu máme Tristanu Platinum. Platina, jak pojď do mě z boku, ty vole. Bez tak nějaká potahaná svině. Jo, prostě si tam vlez, ty vole. Někteří lidi jsou fakt inteligentní, jak hovado. Bych se smál jako fakt, kdyby jsme ještě tohle otočili. Nemá cenu. To už zastunuje. To je v prdeli, ten je taky v prdeli. Je to prostě prohraná hra, no. Co já na to mám jako udržet? Dobré, takže oni to nejdou pushovat a místo toho si berou draka. Kůž draka barona. Skra, je tu popina jakási. Ty vole, nekece, já jsem to přežil normálně. Hovado jedno. Jako já už si prakticky nemusím... Prdele! Já už si prakticky nemusím stavět skoro nic moc, když už to máme projetý.
už to fakt jako bude jedno, co si postavím. Jo, dobré, Tristano, zdrhej, ty vole. Dobrý, dej, normálně blahopřeju, ty vole. Nejlepší výkon, co si kdy podala, ty vole. Mal za horáde, ty vole, to kdo kdy viděl, ještě k tomu v džungli. Ještě k tomu s takovýma debilníma věcma. Týmo, prostě ty válíš. No a co já mám udělat, když on mi uskočí, hajzl? Ještě k tomu, když tam má Vardu a vidí mě, ty vole. Ještě k tomu ten taky Lucian má 23:5, jo. Farma 301, tak proč ne? Jako kdyby ta naše vejna aspoň byla trochu nafíděná, protože ta v lejtu musí jako jezdit. No aspoň že tak, ty vole. Ale jakože se nechá trefit, ty vole, kvečkem od Morgany, jako je, to je super normálně, ty vole. By mě zajímalo, jak to někdo udefuje. No a jako, dobrý, ona má 254 armor, jo. Co já s tím? Teď je krásně prohraná hra, takže hezky jsme prohráli. Viděli jste, mohli jste vidět krásně prohranou hru, teda. Jako s nejlepšíma lidma, vole, co jsem kdy hrál, do prdele toto. Jako je to jedno, jestli dáme surrender, nebo nás zničí, jo. Takže jo, já to pauznu, přepnu si další hru a hnedka se na ní vrhnu. Takže zatím zdarec. Tak jo, takže jsme u další hry na silvestrovský speciálek. A teďka je to ze hry World of Tanks. Tuhle hru určitě znáte někteří nebo většina lidí. Zahraju za všechny tyhle tři tanky jednu bitvu a to bude všechno a pak se vrhnu na další, tady jako zase tak na vodku bych nechtěl moc ztrácet čas. Tak jo, takže se vrhneme s BDRkem. Nemám ji ještě v topu, ještě mi chybí věž. A ne, tak ne, věž už mi nechybí. Tak jo, chybí, ještě si musím koupit pásy a pak ještě to lepší dělo. A20 tu taky nemám ve fullu, se mi zdá. Jo, nemám. Koupím si pásy rovnou. A pak tu mám SU-85B. Tu taky ještě nemám, tady mi akorát u ní chybí dělo a už jedu s 85. Tak jo, takže jedem s BDRkem. Uvidíme, co nám to hodí, jestli pětky a krása. Máme tam pětky. Uvidíme, jak se mi to rychle načte, jestli hodně rychle nebo pomalu. A
tak dobré, dá se to. Taková ta střední cesta načítání. Já bych řekl, mám to na nejnižších detailech, ale já bych jinak řekl, že to vypadá dobře. Jo, vypadá to dobře. Tak jo, oni mají, my máme 5 hevin, oni mají 6, u nich ty jejich heviny BDR, Churchill, Excelsior, to je jedna heavy, T14 a DV2. A u nás to je BDR, druhý BDR, KV1, KV1SO, a to je vše. Ne, počkejte, 4. Jo, a PZB2, teď jsem si všiml. Tak, přemýšlím, kam pojedu. Jenom si zvětším ještě mapu. Tak, minimapu. Ty kokos. Jsem se lekl. Asi pojedu sem, na levou stranu. Na střed je tady s BDRkem. Ještě k tomuto BDR-ku mám strašně pomalé, nemám ve fullu. Co mám ve stoku, tak je to docela naprd, jako není zase tak pomalý, ale je pomalý. Tak jo, jedem tady s Wolverinama teda, pak SU-85, ta si to tam stráží, tam ten střed, pravou stranu. Nakonec si pak přejíždí na úplně pravou stranu, tam pokryty ty heavy, co tam jsou. A já se vydávám, nebo já se vydám teďka na levou stranu, úplně doleva, tady za ten kopec. Protože taky by se mohlo stát, co už se děje teďka, už po mně se pálí Churchill. Jsem tady dole strašně pozdě, no. Já jak jsem pomalý, tak jo, takže máme tuto 14 Churchilla. Bude sranda, nevím, jestli s tímhle dělám je projebu teda. A jestli to vůbec teda na ně sklopím. Tomu už nesvítí a to je 25, už tu vyndala Wolverina, takže já to stáhnu trochu dozadu. Určitě bych řekl, že mě nevidí, jinak už by to do mě šili. Jo, tam vidíte Churchill a tam T14. Naši mají teďka převážně palebnou výhodu, protože jsou na kopci a odstřelují to z kopce, takže já si najdu sem zpátky a budu zkoušet je tady nějak podpořit. Jo, vidíte sami, že já neumím střílet. a už to tady do mě šíjí. Já už jsem jenom na jednu ránu, já čekám, kdy mě vyndá teď kartina. Nebo teďka na mě najde T25. Spíš očekávám, že teďka to vypálí do mě kartina. Tak ne, nakonec je to T14, která si na mě vyjela. A sundávám ji, no. Takže sami jste mohli vidět teďka pohyblivost BDRka. Tady takový ty další hry, třeba a i jsem udělal chybu, že jsem tam jako moc najel. Ale jako zase byl jsem tam sám, naši jsou převážně tady, jako jak vidíte, jsou tady na tomhle kopcu. Takže tak, no. Takže já nebudu zdržovat a rovnou se pustíme na A20, což je spot. Takže tady asi tady asi zase nebudete co moc dlouho vidět, protože jestli budu u vyšších týrů, tak to budu spotit. Takže ne, mám tu 4,
Takže ještě s Artinama. My máme jenom jednu Artinu a oni mají dvě trojky, což by někteří řekli, že jako čtvrtková Artina je určitě jako jo, je lepší jak trojková Artina, ale když jsou dvě, tak dvě Artiny můžou prostě dvě Artiny prostě sundají dva tanky prostě na jeden výstřel a jeden dělostřelec sundá jenom jednoho. Takže tak no, takže já se vydám, asi se vydám na kopec. Sami se můžete teď dívat, že má strašně dobrou pohyblivost. Za chvilku to rozkalím na nějakých skoro 60 určitě. No, už jsem se dostal na těch 60. Už můžete vidět, že už jsem rychlejší jak ty M3 líčka tady. Už jsem se dostal i na 70, takže proč ne? To je škoda, že si nemůžu zvětšit ještě trochu tu minimapu, bylo by to dost lepší, no. Tak, ale vidím to, že očividně ty M3 líčka, M2 medium budou tam. Takže já budu zase solo na kopcu, takže já tu budu prostě jak moucha. Prostě čekat na tu ránu, kdy ji dostanu, no. Teď to jenom bude o tom, kdo mě jako první naspotí. Mají čtyři lehký a já bych řekl, že sem určitě z nich pojede PZ1C a Lux. Nebo ještě Stuart 1-4, jo. Co to je, takové neznám. Takže já budu tady a uvidíme, no. Doufám, že ten Lux, kdyby sem najel, doufám, že nemá ten. Jo, vidíte, už je tady PZ1C a já budu mít problémy to projebat, protože to má kulomet a už. Už mám něco za prdelí. Jo, na poze 2G hořím a jsem mrtvej. Jo, je to prostě o tom, kolik vás jede. A ještě taky, když se podíváte na ty některé, když hrajete s těma čtverkama, tak je ta hra prostě s těma čtverkama velice rychlá. Jako kdyby docela na vás serou, jako když začnete pětky, šestky jezdit, už pocítíte tu hru, že je o něco delší a určitě, že se hraje o něco líp. Tak, teďka pojedu s další čtverkou, s 85B, což je stíhač Rusáku a není to zrovna nejhorší tank nebo nejhorší stíhač. Tady ta rusácká linie těch stíhačů je velice dobrá, můžete jet na Isnu, ta vás skoro smete na ránu, jako dávám to za 800, proč ne, 600, 800 a nebo ještě můžete jet na Su-100M1 a takové Su-100 Su-100M jako a Su-100M1 a takové. Nebo jak to je teďka. Tak, jelikož já mám teďka dělo ze Su-76 topku, tak s ním zase tak moc velký damage dávat nebudu. Toto myslím, ne, jo, toto by mi teďka mělo dávat maximálně 110 damage. Takže není to zrovna nejlepší. Chtělo by to už tady tu topovou na tu 85B, tu její topku, no, ta už, to už dá za skoro za 200. Teďka jak vidíte, tak je lehet ten hecer.
tak ten, když má houfnicu, tak je vždycky velká pravděpodobnost, když máte třeba jenom 200 HP nebo 250, tak vás to prostě vysmáhne na ránu. Nemáte prostě žádnou šanci proti tomu. Tak, tady teďka mám já nevýhodu, protože já mám víc dělo na levé straně. Takže když takhle si najedu, tak on mě bude vidět na pravou stranu. Takže to je teďka moje nevýhoda. Jo, vidíte, já ho ještě nevidím a on už mě ho určitě. Ještě mě necárá. Tak, dobré. On se neumí trefit, takže já už se tady budu cárat. Dobrý, tak nebudu, já neumím střílet. Dobré, teď mě tam najelo pouze 38T a nevidím přes něho, takže nebudu střílet. Jako nebudu zbytečně dávat někomu cash, jako že bych ho trefil. Tak, Matilda, do prči, dobrý, jsem v detraku, takže trošičku další rychlá hra, no. Tak když vás někdo detrakne, tak se nedivte, tak jste hodně rychle v prdeli. Já bych řekl, že jsem toho neukázal moc, tak ještě dám jednu rychlou hru s BDRkem. A pak se pustíme na další hru. Tak, teďka jedu s šestkami. Bude sranda, no. Tady něco udělat s tím hadilem. Ale jo, určitě něco procáram. Tak, tady si můžu vybrat. Buď pojedu na střed, anebo pojedu do města. Kolik máme heavy? My jsme 4 heaviny, oni mají 5 heavy. Já si pojedu město. Si město pojedu. Ježíš Marie, nemáme trolejbus. Nemáme trolejbus. Počkej, kam jedou ty naši? Jo, naši jedou tam, takže já to vemu do města. Docela mi to připomíná, docela mi tady tenhle tank připomíná, jak jsem natáčel první díl v Battlefieldu, první misi. Tak mi to strašně připomíná ten tank japonský, který jel po té cestě. A pak je zbombardoval jenom letadla. Tak jo, takže my už jsme v háji, nám už zabrali kopec, protože my máme jenom jedno lajtko, oni mají tři lajtka. Takže budeme to mít těžší. Převážně jich heavy jeli kopec, tady už. Já už si tu hraju s Alektem, který mě detraknul, ale já jsem si ho sundal na pohodu. Mně se zdá, že on měl houfnici, jestli jsem viděl dobře. Teď sem jede tok, jede tady sem obří autobus, jako 1400 HP a projebí vás to jak hovado. Strašně by mě zajímalo, co ten tok dělá, proč nestřílí. Až teprve teď začal střílet. A už si mě vyndal.
Pak by mě zajímalo, co to dělal. Taký komaty úplně měl ze začátku. Tak jo, teď jsem si aspoň něco nastřílel. A úplně poslední a rychlá hra s A20. Zase čtverky. Což vůbec nevadí. Není problém. A já to jenom tak na rychlovku tady projedu tu mapu jenom rychle. Se nebudu zdržovat a půjdu rovnou natočit hnedka další hru. Toto je teďka, natáčíme druhou, takže já se vrhnu na třetí. Uvidíme, možná bych zvládl i pět, ale to fakt nevím, podle toho, jak to bude vycházet časově. Tak, teď jsem si říkal, proč jedu 15, byl jsem v menším lagu. Takže já to rychle rozkalím, tady to nějak projedu. Teďka pojedu rovně, hnedka zatočím sem doprava na tu F3 a vyjedu si nahoru ten kopec a budu svítit z toho kopce. Doufám, že teďka žádný lajtko nepotkám. Nějaký chytrý, že by sem fakt najelo. Dobré, nemají žádné chytré lajtko, který by sem rychle najelo. Takže já mám teďka výhodu kopce. Jo, dobré, takže už sem najíždí jejich A20. Tak, nice, já se budu hnout, protože oni mají M7 Preista. A tady bych tak moc nejezdil. Tam už vidíte, že po mně pálí ani svíčko. A neumí střílet. Já už jsem se to teďka trochu líp naučil. Dobré, kové amatér se rychle utopil. Dobré, takže přemýšlím, ty vole, hecer. Tohle cárat prostě. To cárat zepředu prostě nejde. Tento tank nikdy zepředu prostě neprojebete. Mi dává hodně velký damage, takže já rychle jedu pryč. Dobré, ještě že mě trefí. A jo, tady mají té 28 někde, takže já sem rychle skočím důle. A ne, už mám M3 za prdelou, takže já si sedu důle. Krása. A jedu dál. To M3D určitě teďka na mě vyjede. Já jsem na ránu, takže bude hodně bolet. Ale už mě asi těžko bude vidět. Dobré, takže ještě tam po mně střílí čiha. Ne, to je M3, aha. Tak jo, takže já se rovnou vrhnu teda na tu třetí hru. Takže zase to pauznu a uvidíme se u té třetí hry. Takže zatím zdarec. U hry. Teďka jsme u hry Counter-Strike Global Offensive. Dáme si z toho nějakých pár rychlých her. První si dáme třeba ze začátku nenáročný mod z map, kde je Dust 2, Nuke, Mirage, Inferno, Cobblestone, Overpass a Catch. Takže začneme hledat. Asi nejdražší zbraň,
co tu mám, tak je tady to AVPčko Electric High Cut. Jinak ostatní, to je takový, tak, mapa Dust 2. A uvidíme, kde bude místo, co si vybereme moc za... Jestli budeme teráči nebo CTčka. Uvidíme, jak mi to teďka půjde, to střílení. Dlouho už jsem nestřílel. Tak, to měl být krása, to je. Tak jo, jsme teráči. Já se hnedka rychle mrknu do nastavení, jak mám nastavený zvuk. Asi dobrý, mně se zdá, že to mám moc nahlas. Uvidíme. Obraz, nízka, všechno krása. Na to, že to mám na nízké, tak to vypadá velice dobře. Tak jo. Pěkně si ho sundal. Škoda. Tak jo, takže něco si ze začátku koupíme, co tu můžeme. A nějaký věci. Koupíme si toto, koupíme si dýdla. To ze začátku stačí, jen tak ze začátku si zahrajeme. Mám skin a na AKčku mám Predátora, na Deagle mám Meteorit. Mně se docela líbí, i když jsou jako i hezký, hezčí, jsou to, co mám. Tak, mezi tím, jak jsem tu kecal, tak jsem si stačil sundat dva. Já bych řekl, že docela dobrý. Pak mě jsem dal jeden, toho třetího jsem teda nedokázal dostat, no. Bylo to už těžší trošku. Tak. Borec si šlo na moje AKčko. Ano, pěkně to full obtíže s Gčkem. Mají záda a vůbec se nehlídáš, chlapte. No. Jsem zakempený s P90, kdyby si aspoň jednou trefil, ty vole. Tento def, já jdem dom. Tak jo, já bych si zatím teďka jenom koupil AKčko, nic víc. Určitě půjdou zase starýma. No, já jsem to říkal. Jako kdybych natáčel kompetitivní, jako tam už by to bylo něco jiného. Tam hrajete 5 na 5 a ne 10 na 10. Tady všichni dupou, střílí, takže každý o vás v pohodě ví, kde jste. Kde se nacházíte. A je to takové strašně na prd, ale pro vás to zatím stačí. Pak možná určitě se vrhnu na ten kompetitivní, že bych natáčel, ale to v pozdější asi až v fázi, až by mi to šlo trochu líp.
Morci si ho pěkně vyndali. Pěkně jim Boris tady vletěl s 590 to zad. Tady ten Boris, kýsi Polák, neumí střílet cákačkem. Teďka půjdu na long, no, půjdu na long. Aha, Boris tam čekal za AVPčkem, dokonce dva tam čekali. No to je potom složitý, no. Tady Boris má gulák na Bčku. Která hra těch lidí je opravdu zajímavá. Jinak ho vyprotiv. Ty vole, pěkně. Škoda. Bude sranda, zahrajem si se scoutem. To vidíme, jak tím ulepím headshot. Borce, že tam zase s tím, že je tam zase s tím Avem. Ty vole, zaprdeli. Tak jo, vyprosím si mezi tím jednoho borca. Teď jsem asi mířil moc na hlavu a střílel jsem moc rychle. Na Deagle takový trochu pomalejší střílení a bez tak jako moc chození. Ale zatím teďka to ušlo, takže teďka si zpátky koupím, zase mám AKčko. Vemu to znovu na, nebo ne, nepůjde to znovu na long, půjdu teďka na Bčko. Hodili jsem zápalny. Vidíme úplný hovno. Tak to jsme v mojem štědu. Půjdu na to Bčko. Víc jsem do něho vystřílel. Tak další Boris dole. Další Boris dole. Málem.
Tak jo, poslední kolo. 6, 2, 5, to je hezký. Jo, už jsem tam jednou borce viděl. Ježíš Maria, to byl full out jak prase. Kdybych aspoň mířil do země a full outil. Ne, já mu mířím někde na prostředek, nebo skoro hlavu, ty vole, full outil. Tak jo, takže jdeme na ňuk, tam půjdu jenom z půlky ještě hrát, protože ještě potřebuji natočit ještě čtvrtou hru, takže tady uvidíte jenom půlku. Toto je prakticky, dá se říct, hraní a ukázka, ale jinak jako u těchto her se budu, teda víc. To je prostě jenom takový ten silvestrovský speciál, to co jsem říkal, no. Tak půjdem k sajtům. Jsem moc rejtem. Škoda, chtěl jsem být živý. Borec to tam, anyway, tam razil stekem. Mně tak nepřipadá vůbec jako dobrá zbraň. Nechci ho restartovat, proč? Pěkná 5-7. Borec už sám. Proč ne? Co tam vletěl? Oh, on má snad takový Sandstorm. Hajzlík. Co jsi zde koupil? Co to bylo? Tak jo. Tak jdem na mid. Už jsem levej. Už fakt nemůžu střílet zase. A Boris tady s MP45. Zase statraky hajzlíci mají. A kradou zbraně. Mám asist se mnej. Jej, my máme tady toho Poláka, mě by zajímalo, jak bude hrát. Pojď, máš 2 killy. To určitě všechno sondáš, ne? Ty jsou nejlepší. Jo, GG. Tam asi myslí zahrát, bude prča. Rychle zaběhneme na mid. Postřílíme. Ty už určitě někteří budou mít AVPčka.
vím, že to není hra o kempeni, ale co tady chcete jiného dělat. Ty vole, borec za mnou a ještě nade mnou, tak to jo. Tak to jo. Jo, další asist. Takže vím, že tam teďka borec sávem. Aha. Takže on si borec uspavnul kempy sávem, tak proč ne? Tak to jo. Mám ukážu aspoň hru. Mám aspoň ukážu hru z P90. Bude se randa. Teďka najdu na mid, jdu jenom přes mid, sem jdu. Kde to hodlám vyrašovat? Jedu a došli mi náboj. Dobrý no, dva jsem si sundal, dva headshoty krásný. Akorát škoda, že mi došli fakt náboje no. Jinak to byla docela fakt hezká podívaná. Tak jo, takže já jsem říkal, že někde v půlce, no i když jsem teďka ve čtvrtině, se dá říct. Tak už to tady ukončím a vrhnu se na čtvrtou hru. Uvidíme, kolik tohle všechno bude mít dohromady. Já bych řekl, že dost určitě. Nebo ne, dáme si ještě jedno kolo si dáme. Ještě jedno. On má rebel. Ty kokos, ty si levý. Nice. Tak jo, takže ještě jednou rychlou hru si dáme. A teď si dáme s Bizonem. Všichni si tady po sobě střílejte, máte štěstí, že se nemůžete sundat. Teď si nalezu sem. Slohnu AKčko borcovi. Aha,
No, ten tam byl dobře. Takže jo, takže teďka to zase pauznu a uvidíme se u té čtvrté hry, no. Zatím dar. Tak jo, čau te lidi, takže jsme u čtvrté hry, což je Dota 2. A teďka si nebudu dávat normální zápas, dám si hru s boty. A doufám, že jsem to měl nastavený na těžkou obtížnost. Doufám, že to tak je tam nastavený. Jestli ne. Tak se zblázním. Dobře, máme all pick, takže si můžu vybrat koho chcu. Já si asi vemu, nevím, tady je prostě fakt moc hrdinů. Je jich fakt vážně moc a mezi tím si jako něco vybrat. Co zahraju? Zahraju si klasicky snipera, ten se asi dá říct, že hraje nejvíc. Takže se na to vrhneme. Takže toto nakoupím a půjdu na bot. Půjdu na bot. Tak, poškození nechci. Tady bonusový dostřel chci prvně. U snipera tady tohle kvéčko je strašně zbytečné, stačí si nastakovat první Ečko s Včkem, pak ultina a pak stakujete jenom tady tyto věci. Doufám, že je to fakt, že jsem si to fakt nastavil na střední, ne, na těžkou obtížnost. Nechci se odpojit. Už tak, takže uvidím. Doufám, že to fakt je na těžké. Tak jo. Už to začne. Zvuk vypadá, že mám nastavený. Takže začneme. Dá se prostě prakticky říct, že já jsem tady jako teďka jako AD carry. Tak jo. Tady já je zkusím zdržet, aby tam nešli tak jako rovnou. No, ty dva se mi poslední podařilo. Ty první ne. Takže nejlepší je zase lázy ty používat. Ale jako trefit ten lázit. Kuš. Nemůžu se trefit. Jo, první lázit po. Dobrý. Tak a já můžu tady když tak střílet do nich už. Hezky. Je to škoda, utekl mi. Mohl jsem mít Frostblood. Jednoduše to řeknu, lolko je jak Dota. A jo, tady s tímhle sniperem budu mít teďka převážně pasivní spely, no.
tady to Včko, Ečko, pasivní spell, Kvčko už není, to už normálně tady hodíte a ono to ubírá damage, ale je to fakt k ničemu. A pak ultina, to je taky mazec, no. Krásně, zase mu dal stuna hezky. Darám, já bych řekl, že mi to teďka jde docela velice dobře. Jako s ním sniperem máte takovej range, že do vás tady nepůjde ani ta reta prostě. Jak už sami můžete vidět, z jakého rangeu teďka já střílím do tarety. Tak. Tak, potom tady v dotě jednoduchá výhoda, že máte, můžete si koupit koně a bude vám, když si něco koupíte, tak vám to přiveze, což není velice špatné, spíš hodně dobré, jako to třeba v lorku jako nemáte, jo. Jako potřebujete být na line něco nejdýlu, jenom počkáte, než si něco nakoupíte. A pak vám to dovezou. Nebo doveze. Jo, prostě ten sniper má range jak prase. Pak se mi tady líbí strašně, jak se střídá den a noc. To je taky moc luxusní. Tak. Jo, prostě padl velký range jak prase. Jo, zase z také dálky jdu střílet do tarety. Tak, potom je ještě tady strašně dobré, že třeba ve hře vám padne třeba na snipera mě teďka padne třeba plášť a já si v té další hře si to můžu, ne, prostě si to na něho nasadím a v té další hře už na něm prostě už mám tu věcičku, ty vole, to co bylo. A je to fakt luxusní. Strašně se mi to líbí. Prostě máte tolik různých věcí. Nemusíte mít tady. Prostě nemáte skiny, místo skinů máte oblečky. Což je fakt hodně luxus. Tak. Proč si to ještě nemůžu dělat? Tak to je jedno.
taky si trošku moc opespali. Yes. Aha. Tak. Full HP. Proč ne? Tak jo, teďka vidíte, že já budu mít range 300 a prostě já si tady jen tak do nich můžu střílet, proč ne? Střílím si z velké dálky jak kokot. Až budu mít tu ultimátku, se sami můžete podívat ten damage 355, 505, 655. Což je taky luxus. Ti dva už jsou bez tak šestka, ne? Ještě nejsou. Tak. Potom další sranda, že si tady můžete dávat takové třeba útok, pomoc, vardy a takové, tak dáme třeba útok. Takže zaútočte prostě takové, je tady toho víc jak v LoLku. Jo, vidíte jo. Tak au, teď nemůžu používat spely, to je prostě umlčení. A teďka prostě, kdyby se povedlo tady tomuhle borcovi, co tady tomu botovi, dát někomu stuna. Jo, tady ještě pak obchůdek, tam si můžete nakoupit různé věci. Teďka, kdyby se tomuhle povedlo dát nějakýmu stuna, tak já bych se... Jo, dívejte, útina. Bum. Mám takový prostě luxusní útina. Jo, a máte na to cooldown jenom 20. 20 sekund jenom. Podívejte, já to použiju znovu. Letí. Bum. Mám další kill. Luxus prostě. Není s tím prostě prodlem. Takže já si něco koupím. Ze začátku... Na začátku... bych chtěl něco na rychlost. Asi toto si postavím. Takže si koupím toto. Toto. Koupím si toto, toto. Toto a teď si to necháte, teď si to necháte přivést. Jo, teď vám to prostě ten, tady ten kurýr, teďka on to doveze. Dám si poťák na manu. Tak. Nechám se vyléčit. Tak dám si rychle vyléčení. Yes. Take this. Yes.
in bottom. Trick shot. Jako Dota se mi fakt strašně líbí. Počkej, on má klony. A jo, já jsem střelil celou dobu do toho nepravýho. Aj, to je hajzlo, on šel s ním potaj pod taret. Hajzlík. Já jsem si říkal, proč ty věci nemám. Ale já jsem očividně asi neměl místo. Asi očividně ano. A jako dosah 2000. Není zrovna nejmenší. Jo, třeba tady tenhle doktor, to se mi strašně líbí. Razor, taky pěkná svině. Kamu, ty mi neutečeš. Aha, tak neuteču, no. Přišel tady jakýsi další bot, Marko. Zabil mě. Já se můžu vykoupit, ale je to zbytečný. Your bottom tower is under attack. Top is missing. Your bottom tower has fallen. Tak tohle prodám. Koupím si toto. Top is missing. A jdeme dál, no. A jestli tady asi u toho trochu míň mluvím, no. Asi nevadí, když tak tam dám nějakou tu písničku. Jo, potom tady můžete třeba klidně i zničit miniona, aby on z toho neměl ty, aby z toho neměl keše, anebo zničit vlastní taretu. To se mi taky hodně líbí. Vylepšování spelů je jak u LoLka. Klasicky 6. level ultina, 11. level a 16. level vylepšení ultiny. Your top tower is under attack. Ale Dotu určitě znáte. Určitě jedničku, dvojku taky. A tak třeba pro vás je lepší, to LoLko. Každý má rád něco jiného. No vidíte, já se zamířím. Škoda, že utekl. Bych se jenom zamířil. Šel by ke dnu chlapeček. Jo, vidíte, že je tam, teďka ho vidím. Tak já si klidně pro něho teďka půjdu.
under attack. Tak jsem ho nesundal, což je škoda. Ty kokos, ale tak teďka to bude bolet, teď jsem mrtvej. Teď jim nezdrhnu. Jo, krásný asist. Mohl říct shit. Docela je to sranda hrát s těma botama, ale jako s hráčama je to větší prdel. Ale to je jen tak na rychlovku. Určitě, jak jsem říkal u toho Geočka, že už z Geočka taky budu dělat, tak určitě aj z Doty půjde. Ještě mi chybí si dostahovat asi ze 3 hry a už bych měl mít všechno krásně nachystané. Někdo si mě přitáhnul. Jo, Chaos King. Ne, to není King, aha. Rytíř. Knight. Your middle tower is under attack. Je to hodně zajímavá hra. Nevím, jestli to budu dohrávat celé, já jsem... Ale asi jo. Jo, vidíte, zase si do něj hodil ultinu a je můj. Jo. Umřel jsem, ale prostě je můj. Počkej, on není můj. Jo, ty jsi prděl? To jsou svíňáci. To jsou svíňáci, já jsem si myslel, že ho sundám. Já jsem to nakonec nabil. Jo, tady můžete vidět, že on má 6 spelů. Jo, nemá klasické 4. Tady v té dotě teda jich má víc. U některých je to jako sranda za ně hrát, že jich má tolik těch spelů, ale u některých je to zase to používání spelů složité strašně. Ale jako, jak říkám, jak u koho, no. Tak, nevím asi... Je teď si mě přitáhne, jdeš tak? Tak teďka do toho lozit nebudu. Jako tímhle... Toto těmto zdrhnout je fakt oříšek.
já se vykoupím, kašlu na to a jedem bomby. Měl bych začít šetřit, abych si mohl něco koupit. Zatím si nechám toto, pak prodám tady ty dvoje bodky a postavím si další věcičky. Tak teď si budu vylepšovat už toto a ještě ultimátku. Jinak už nic víc. Pardon, moc se mluvám. Máte jak zkuse natáčíte. 4 hry, skoro hodinu a půl. Je teda fakt šílený. Jo, vidíte, tak nic, zrušila se mi ultina, takže tak, a teď tohohle si chci vyndat, jaj, škoda, že to nedávalo větší damage. Ne, teďka to jde do mě. Jo, tady máte potom tajný obchod, kde si můžete koupit nějaký různý, různý serpetičky, tohle si prodám, koupím si toto a mám to ve skříši zase, jo. Si to necháte, aby vám to dovezl. To pozbírám, ať vám to doveze. Pak si musíte ještě dávat pozor, jak vám přijde ten kurýr, ať ho enemička nesundají, protože pak musíte čekat, abyste si ho mohli znovu koupit a oni ještě z toho mají cache. Takže zase další. Zase další výhodná věc pro některé. Já i on se přeměnil, kdyby se nepřeměnil, tak je můj. Tady někde musí ještě být. Nebo už tu nebude. Škoda, už tu není. Jo, vidíte, že může zničit svou vlastní věž. A ještě tady jediná věc, která je strašně protivná, jsou teda jako fakt minioni. Jako celou dobu za vámi budou vozit, jo, to je strašně protivně. Mě to nebaví. Chcete vypadnout? Jako fakt je to strašně proti mě. Tak, supportuji zpátky. Já mám teďka nějakou malou pravděpodobnost, že bych si někoho sám solo vyndal. Protože dávám strašně malý damage, jak se můžete teďka vidět. Ale kdybych na ně teďka použil tu lutinu, bum, tak mu přiletí jedna velká.
toho minionu si to můžete střílet. Teď si mě přitáhne, ne, nebude, tak mi dal jenom stuna. Čekal jsem, že si mě i přitáhne. Tak, co já bych si mohl koupit? Já bych si koupil teda, teď si koupím ty boty. Tak super, mám je. A teďka si postavím tady toto. Tak jdeme. Tak, blížíme se ke konci, ne, že bychom tohle jako dohráli, jak jsem říkal, že já tohle už dohrávat nebudu. Tak, to je krásný oko. Takže teda se blížíme. Takže se blížíme ke konci, kdy to vypnu. A potom se uvidíme u dalšího videa. Škoda, že to nemůžu použít ultimu do toho. Dobra, proč jenom boom 500 HP dole. Tak. Já zase tak nedávám tak velký damage, ale i tak. To je asi první kill, co mám. Tady tak. Já mám nějaký malý fight, jste viděli. Takže... Takže u těch dalších her se uvidíme. Já vám moc děkuju. Všem přeju šťastný nový rok. Užijte si ho. Hodně štěstí, zdraví. A doufám, že se vám tady ten silvestrovský speciálek bude líbit, i když některé hry nebyly úplně plné, to nevadí, příště určitě uvidíte další speciál, bude víc, hodně speciálů bude. Tak, jestli se vám fakt videjka, nebo to video strašně dlouhé, jaké teďka bude, líbilo, budu moc rád, když dáte like nebo odběr a nějak se s vámi loučím, no, tak zdar.